Dělám popředí bílé stěně, protože jenom nesmím v karanténě. Virus tady stále řádí, to náš expres neodradí. Po receptáři nápadů přišel normální souhrn na řadu. A proto se po krátké rozpravě pojďme věnovat dopravě. Kromě toho, že nemusíme mačkat tlačítka v MHD, už také nemusíme mačkat tlačítka na přechodech, protože tam zelená nově padá v pravidelných intervalech. Toto platí pro všechny přechody v Praze, které jsou s obyčejnými malými tlačítky. Pro ty s velkými tlačítky to ale neplatí, protože ty jsou dobře zmáčknutelné loktem. A to není jediná novinka. Při cestách metrem se lidé sedávají na sedadlo naproti dvojsedačce čelem do uličky. No a tak na Ačku jezdí nově jedna souprava s otočenými sedadly o 90 stupňů. Na konci dubna by měly přibýt další. Poté se bude vyhodnocovat a rozhodovat, co bude dál. Pražský magistrát schválil koncepci alternativních paliv, kterou vypracoval dopravní podnik. Tento dokument má nastartovat přechod k bezemisní a nízkoemisní hromadné dopravě. Rozvojové projekty počítají během následujících 2 let s 3 základními projekty, a to nákupem 14 elektrobusů o délce 12 metrů na linku 154, včetně vybudování infrastruktury. Elektrifikace linky 119, kde se počítá s 23 článkovými trolejbusy, a elektrifikace linky 140, kde se počítá s 15 trolejbusy o délce 18 metrů. Dále bude odzkoušena technologie 4-polového nabíjení na linkách 142, případně 134. Následně se uvažuje o trolejích například pro linky v okolí Letňan, Strahova nebo Zoo. A v roce 2024 bychom v Praze měli mít až 9 trolejbusových linek. Již několikrát jsme vás informovali o tom, že Správa železnic postupně ruší nádražní znělky a nahrazuje je univerzálním gongem. Ale představte si, že třeba byla zrušena i znělka okolo Hradce v Hradci a po chvíli zase navrácena. Zatím se neví, proč se tak stalo, ale přejme se, ať k tomu dojde na všech nádražích. Na sociálních sítích se stále na Správu železnic sype za rušení znělek kritika. Správa železnic oznámila, že dokončuje novou středočeskou vlakovou zastávku Neratovice sídliště, která bude otevřena během pár měsíců. V těsném následu budou pokračovat další zastávky u Příbramy, Karlových Varů nebo Teplic. Mezitím Praha si na své nové zastávky Zahradní město, Eden či dokonce Rajská zahrada musí ještě alespoň rok počkat. Právě budovaná železniční stanice Zahradní město se ještě před uvedením do provozu dočká dalšího rozšíření, a to o nákladní koleje, které usnadní jízdu nákladních vlaků na Beroun. Jedná se o tak velkou změnu, že na ní musí být vypsána nová soutěž o hodnotě 172 milionů korun. Celá stavba koridoru stojí přibližně 4,4 miliardy. Ve stanicích metra B, Invalidovna a Křižíkova i v přilehlých tunelech byl spuštěn nový mobilní signál s rychlým internetem. Oproti původním plánům pokrýt celé centrum do konce března se tak jedná o zpoždění. T-Mobile, který má stavbu na starost, to vysvětluje velmi pomalým procesem stavebního řízení. Další stanice slibují zprovoznit do léta. Po několika letech ježdění autobusy od Busline si obyvatelé Jablonce nad Nisou budou muset zvykat na společnost About Me. Ta vyhrála soutěž na provoz jablonecké MHD na 10 let. Město bude platit o necelých 5 korun na kilometr méně než doposud. About Me převezme provoz příští rok v únoru. Kvůli současné situaci se dopravní podnik rozhodl prodloužit o 2 měsíce termín na podání nabídek do tendru na stavbu úseku Pankrác-Olbrachtova metra D. Společnosti se tedy mohou o stavbu ucházet do konce dubna. Stále se počítá se zahájením stavby na konci letošního roku. Barrandov a Smíchov jsou stále v nezměněném stavu a pokračuje i výluka ve Vysočanech, a to zabráním obratiště Vysočanska, díky čemuž končí 14 na Palmovce, a to až do půlky května. Do pondělí je odkloněna 22, a to konkrétně ve směru do centra přes Myslbrekovu a ve směru centra přes vozovnu Střešovice. V sobotu 18. bude přerušen provoz mezi Palmovkou a Balabenkou, který bude už jen v oblasti Palmovky omezen i v neděli. A na druhé straně města bude vyloučen v sobotu úsek nádraží Braník – Modřany. No a nakonec budeme mít celý víkend výluku mezi nádražím Holešovice a Dělnickou. Stává se nám, že je scénář Expressu tolik nabitý novinkami, že musíme některé z nich vyškrtat, protože Express má být především rychlé shrnutí těch nejzajímavějších novinek za dané období.
Proto ty, které se do Expressu nevejdou, dáváme na náš Instagram, kde už je teď můžete najít. Sledujte nás i na dalších sociálních sítích a za 14 dní se na vás budeme těšit s dalším Expressem. Ahoj!